Při našem putování za pevnostmi jsme se dostali až do Kanady. Tedy do té naší malé české Kanady. Stojíme poblíž městečka Slavonice. Na základech středověké vesnice, které se kdysi říkalo Pfaffenschlag, nebo také vesnice Farářova, ale též Bobovec. Podle pověsti byla tato vesnice vypálena švédskými vojsky za 30leté války. Blíží se půlnoc. A my čekáme na potvrzení další legendy, podle které by měl každou chvíli směrem od Slavonic přikodrcat formanský vůz. Obyvatelé této výsky kdysi ukryli před Švédy veškeré své cennosti do máselnice a tu potom spustili do studně. A formanský vůz se má objevovat od dob vypálení vesnice až do doby, dokud někdo ten poklad nenajde. No tak, jak vidíme a slyšíme, tato pověst pravdivá není, stejně jako není pravda, že tuto obec vypálili Švédové, to stihli o mnoho let dříve bratři Husité. Nechme tuto vozítko, aby nás provedlo na dalších cestách za poznáním. Tam. Ve zdejších chodbách jsme naštěstí nenarazili na nic děsivého, ale naopak na velice příjemnou průvodkyni. Slečno, prosím vás, kam jsme se to při našem putování po pevnostech zase dostali? Takže teď se nacházíme ve slavonickém podzemí, což je jedna z nejstarších stavebních částí města. Tyto sklepy souvisí ještě s původně středověkou zástavbou z 13. a 14. století. Byly to prostory pro uchovávání potravin, protože je tady pořád chladno, takže tady mohly být například sudy s vínem, s pivem nebo maso. A ve větších sklepích byly dokonce i řemeslné dílny. A všechny ty sklepy jsou vysekané v rulovém masivu, který je tady pod městem. Je to všechno práce horníků, kteří používali jenom jednoduché nástroje, železné klínky a mlátky, takže to byla poměrně dost velká dřina. Když se sklepy vybudovaly, tak se ukázalo, že tady jsou problémy se spodní vodou. Ta jsem začala prosakovat. Sklepy se zaplavovaly, takže proto se měšťané rozhodli, že nechají vybudovat odvodňovací systém. A to jsou tedy ty chodby, které propojí většinu sklepů tady pod náměstím. Sklepení plná proviantu byla jistě dobrým pomocníkem při hájení města před nepřítelem. Mezitím se rozednilo a my můžeme obdivovat z grafita slavonických renesančních fasád. Tak, naše sáňky, samochodky nás zavedli až k torzům středověkého opevnění Slavonic. A také za panem doktorem Michalem Stehlíkem. Pane doktore, prosím vás, pohovořte o tomto místě trochu víc. Tak Slavonice, jako město na zemské hranici, bylo vždycky trošku dramatickým místem mezi Moravou a německým územím. Mm-hmm. A právě proto vlastně od začátku jeho vlastně působení nebo života bylo potřeba město opevnit. První zmínky máme z roku 1260, ale už z roku 1278 jsou zmínky o tom, že Přemysl Otakar II. Nakázal Oldřichovi z Hradce, že musí město fortifikovat a opatřit hradbami. Byla to jasná snaha vymezit se vůči tomu rakouskému území, trošku symbolicky v roce 1278, v roce bitvy na Moravském poli, která skončila, jak víme, pro Přemysla Otakara nepříliš šťastným koncem. Kuš.
Investice Vítkovců na konci 16. století se uplatnila za 30leté války. Opravy byly dokončeny někdy 1580. Dokonce se podařilo opravit jednu věž, kde jsou krásná z grafita renesanční. A za 30leté války se do Slavonic stahovali lidé jak z místních vesnic, tak z města například z Dačic, kdy měšťané utíkali se svým majetkem za hradby Slavonic, které vydržely nájezdy některých císařských armád a dokonce i Švédů. Bohužel na konci 30leté války 1645 se Švédům podařilo město dobít a usídlili se zde na několik let, když žádali poměrně velké výkupné, takže ani tehdy hradby nepomohly. Po 30leté válce se už město spíše otevíralo světu, takže hradby nebyly až tak potřeba, nebylo tolik válečných událostí a postupně v tom 18. 19. století upadají. Takže hradbám odzvonilo. Hradbám definitivně odzvonilo a začaly se rozpadat. K Dačické bráně se váže i jedna magická pověst. Na konci 13. století vyloupili lupiči Slavonický kostel na Nebevzetí Panny Marie a právě těmito místy, kde stojíme teď my, odnášeli i oni kdysi svou kořist. Za nějaký čas tu v křoví jeden mladý pastýř našel hostii, kterou prchající lupiči sebrali v kostele a tady ji zahodili. Hostie vzplála zázračným plamenem. Místní farář, rozradostněn tímto zázrakem, odnášel boží tělo spolu s davem věřících zpět do Slavonického kostela. Ve chvíli, kdy prostupovali městskou branou, boží tělo zmizelo. A znova se objevilo přesně na místě, kde je našel pastýř. Teprve když jí věřící slíbili, že na místě nálezu vystaví poutní kapli, nechala se hostie odnést zpět do farního kostela ve městě. Ovšem poutní místo bylo nepříjemně poznamenáno v roce 1938. V jeho blízkosti prý z čerstvě postaveného bunkru řečnil Adolf Hitler. Ta tradovaná přítomnost Adolfa Hitlera zde není možná úplně realitou. V každém případě vůdce Třetí říše, Velkoněmecké říše, se opravdu ve Slavonicích objevil, a to počátkem října 1938. Náměstí Slavonické, někdejší Masarykovo, bylo nazváno náměstím Adolfa Hitlera a místní obyvatelstvo ho přivítalo s velkým nadšením. Ono ostatně už těch 20 let první republiky tady nebylo jednoduchých. Oproti téměř 2000 německých obyvatel tady žilo několik málo stovek Čechů vesměs se státní správy, to znamená policistů, celníků, pošta a podobně. A třeba ve volbách 1938 tady získala sudetoněmecká strana 22 mandátů na radnici a všechny ostatní strany dohromady 4 mandáty. Takže je jasné, že ta podpora připojení k Velkoněmecké říši tady byla opravdu veliká. Pro německé obyvatelstvo přišlo velmi brzy vystřízlivění, protože měli branou povinnost, to znamená místní muži nebo dokonce mladíci od roku 1944 museli narukovat do Wehrmachtu a velmi často se nevrátili z bojů. Následný přelom byl ještě v roce 1945, kdy vlastně se vrací československá státní správa. Také tady probíhá poměrně brutální divoký odsun. Máme tady dokonce příklady exekucí, velmi rychlého vysídlení za hranice během několika málo hodin. Dokonce i tak absurdní případy, kdy československá místní správa vysídlila téměř všechny obyvatele Slavonic, aby v zápětí zjistila, že se nikdo nemůže starat o dobytek ve městě. To znamená, vytipovala 100 slavonických Němců, které vrátila. Ty se postarali a v 3 měsíce později opět odsunuli do rakouské zóny. To znamená, byla to velmi složitá situace. Prakticky celé Slavonice byly vysídleny, přicházeli noví obyvatelé, zejména z toho blízkého okresu, ale to místo vlastně ztratilo kontinuitu. Během několika málo let vlastně zmizelo a někdejší charakter se úplně ztratil. Nestřílejte! Pane Duchoni, to jsem já! Snad mě slyšel. U
neslyšel. Nebo nevěří. Nestřílejte, pane Duchoni. To jsem já. Přicházím v míru. Pohovořit přátelsky o řopících. Dobrý den. Já jsem Petr Jeništa, civilní obyvatel. Dobrý den. Hovím Duchoň. Mám sice označení pěšího pluku 29 z Jindřichova Hradce, ale ve skutečnosti patřím pod pěší pluk 31 z Jihlavy. Buďte zdrav. Dobrý den. Tak je to pan Duchoň. Na stavbu takovéhoto objektu musela být vykopána nejdřív základová jáma o hloubce zhruba 1 metru, jo, což je vlastně zhruba pocuť. Potom, co ta jáma byla vykopána, tak se na dně udělala základová deska z kořápka, zhruba 5 cm silná, na kterou se pak vystavilo dřevěné bednění. No a vlastně přišli armovači, kteří ten objekt zevnitř vystužili železem. A následně přišli betonáři a objekt se v jednom tahu vybetonoval, což trvalo přibližně 24 až 36 hodin podle toho, jestli to byla normální odolnost nebo zesílená. Co to znamená řopík? To je zkratka nebo z čeho to vzniklo? Tak řopík je lidový název konkrétně tohoto objektu vzor 37, který od samého začátku vzniknul vlastně v kanceláři ředitelství opevňovacích prací, kde byl vlastně vyprojektován poté, co se ukázaly jako nevhodné ty předešlé lehké objekty vzor 36, které byly odvozeny z francouzských lehkých objektů a které měly hlavně teda střílny do předpolí, tudíž měly sice dobrý výstřel, ale zároveň byly značně zranitelné ty střílny a takovýto objekt vlastně neměl ani vzájemné krytí palbou a vlastně ani souvislé překážky, které mohly být podélně pod palbou jako u těchto objektů, jo, a střílelo by se vlastně do postupující rojnice z čela, což je vlastně absolutně nevýhodné. Podrobný opevňovací plán Československa, který počítal s liniovým těžkým i lehkým opevněním, byl navržen už v listopadu 1937. Říkalo se mu také Husárkův program, a to podle jejího autora, divizního generála Karla Husárka. Objekt jako stavba je konstruován proti účinkům dělostřeleckých granátů, a to v normální odolnosti proti jednomu přímému zásahu 10-centimetrovým granátem a v zesílené odolnosti potom 15-centimetrovým granátem. Ten přímý zásah té stěny je samozřejmě podmíněn probitím nejprve toho zemino-kamenného záhozu, což by musela být minimálně jedna rána, a teprve ta další by směřující do stejného místa mohla ten objekt poškodit, ale teprve ta třetí by ho asi úplně zničila. Takže to znamená 3 přímé zásahy do stejného místa z míst, které nejsou pod palbou naší pěchoty a armády, to znamená ve velice vzdáleném bodu. Já jsem si zrovna říkal, že už jsme se celkem spřátelili a vy zase mezi nás něco stavíte. Co to je tentokrát? Tak tato překážka se nazývá španělský jezdec a je to vlastně přenosná překážka pro uzavírání například průchodů nebo průchodů v překážkách nebo vstupů do objektů a tak podobně. Je to velice účinný, hustě propletený, no a stálo to vlastně u každé průchozí komunikace nebo průchodu. A ten rozcocháč, to je český výrobek, výmysl? Je to český vynález, proto se mu také říká často český ježek a s úspěchem ho pak za války používali Němci například na Atlantském valu, kam jich odvezli vlastně z Československa několik milionů a použili vlastně proti vylodění spojenců v červnu 1944.
a projektant opevnění Karel Husárek po vyhlášení mobilizace nejprve přesvědčoval československou vládu, že je naše armáda dobře připravena hájit vlast. Jakmile Německo získalo bez boje většinu opevnění, snažili se ho Němci jako odborníka zaměstnat ve zbrojním průmyslu. Spolupracoval však vlažně. Na konci války organizoval pražské povstání. Brzy po osvobození republiky byl zatčen a obviněn z kolaborace. Po vleklých soudních tahanicích ho na popud tehdejšího ministra obrany Alexeje Čepičky soud uznal vinným a degradoval. Karel Husárek, velitel opevňovacích prací za první republiky, byl rehabilitován až posmrtně. Teprve v roce 1991 mu byla vrácena hodnost divizního generála.